příležitosti Mezinárodního dne rodiny proběhl na Brandýském náměstí koncert ústřední hudby armády České republiky. Koncert uvedl starosta města Vlastimil Picek. V týdnu okolo 15. května, na který připadá Mezinárodní den rodiny, se každoročně v České republice pořádají desítky nejrůznějších akcí pro rodinu. Letošním motem je Rodina je místo, kde život začíná a láska nikdy nekončí. Přeji vám všem občanům našeho dvojměstí i hostům a samozřejmě i členům ústřední hudby armády České republiky, které tímto srdečně vítám, aby vzpomínka na tento den byla spojena jen s hezkými zážitky a pohodou. Děkuji za pozornost a ještě jednou strašně moc děkuji svým bývalým kolegům, že nám přišli zahrát do našeho dvojměstí. Díky. Posluchači zcela zaplnili Brandýské náměstí a potleskem oceňovali výkony orchestru i špičkových solistů. Na programu byla klasická dechovka, swing, operní árie, muzikálové melodie, ale i moderní skladby, například od Michaela Jacksona nebo Beatles. Dámy a pánové, Veronika Panochová a ústřední hudba naší armády.